Já děkuji za slovo a za pozornost a ráda bych tady navázala. Vlastně, jak již bylo řečeno, vlastně myšlenka základního příjmu narušuje to, vlastně, jakým způsobem my vůbec v dnešní době vnímáme práci a vůbec jako význam práce a příjmu. A obecně jakoby lze říct, že každé politické opatření vlastně vychází z určitých hodnot a zároveň jako má různé dopady na různé skupiny obyvatel, a vlastně vzhledem jakoby k tomu, že se například jedná o muže a ženy, o bohaté nebo chudé a tak podobně. Právě v dnešní době za vlastně jedinou smysluplnou práci a oceňovanou práci je považována práce placená a práce, která je vlastně provozována v rámci námezního systému anebo teda v rámci soukromého podnikání. Právě v nedávné době se vlastně tato situace velice jakoby vyhrotila právě vzhledem například zvyšující se nezaměstnanosti, kdy vlastně na základě vlastně takového nastavení společnosti byly vlastně uváděny vlastně ve fungování například systém DONES, který a nebo vlastně veřejná služba, která vlastně lidi, kteří delší dobu byli bez této placené práce, vlastně nutila vykonávat vlastně práci zadarmo s tím, že vlastně byli považováni za parazity a za ty, kteří společnosti nějak nepřispívají a vlastně nevznášela se námitka například, jakoby, jestli tyto lidi jsou skutečně jakoby tak jako nečinní a neužiteční, nebo jestli například jakoby do jaké míry je třeba vůbec jako logické považovat například za parazita třeba matku dětí, která vlastně nemůže sehnat práci, protože je diskriminovaná a přitom jakoby vykonává spoustu neplacené práce právě tím, že se stará o ty děti a pečuje o domácnost. A naproti tomu, proč je považována za smysluplnou práce například člověka, který se živí tím, že poskytuje půjčky, které vlastně uvrhují lidi dále třeba do dluhových pastí. Vlastně ráda bych asi nejdříve nastínila trošku širší souvislosti i z hlediska historie, právě jakým způsobem se vůbec ustanovilo takovéto vnímání práce a vlastně jaké to má souvislosti i s genderovou strukturou společnosti a vlastně s genderovou dělbou práce na vlastně práci ženskou a mužskou a která tato práce je považována za produktivní a která je odměňována mzdou. V podstatě takovéto rozlišování práce vlastně není jakoby samozřejmost, která by tady byla odjakživa někdy prostě od pravěku. Pojí se do značné míry vlastně se vznikem kapitalistické společnosti a vlastně se vstupem měšťanských vrstev v 18. století, kdy vlastně normy vlastně této společenské vrstvy začaly vlastně určovat normu obecně a konkrétně i normu práce. V této době došlo k daleko výraznějšímu rozštěpení na veřejnou a soukromou sféru, kdy v podstatě práce, která byla oceňovaná vlastně finančně, práce, která byla považována za produktivní, tak ta byla vykonávána právě pouze ve sféře veřejné jako placené zaměstnání a ta byla spojena právě s prací mužů, zatímco v té soukromé sféře, kde vlastně dříve a zároveň třeba v selských rodinách, ve venkovských rodinách vlastně probíhaly všechny hospodářské aktivity, které vlastně ta rodina byla jakoby zároveň hospodářskou jednotkou, která produkovala a byla do značné míry soběstačná. A vlastně nebylo jakoby nutné, aby někdo odcházel z té rodiny jako vydělávat peníze někam. Samozřejmě se prodávalo na trhu nebo tak podobně, ale jakoby to nebylo považováno za nějakou jakoby svébytnou sféru, která by šla od té rodiny jako takové odtrhnout. A ovšem jakoby v této době, kdy došlo k tomu odtržení té veřejné a soukromé sféry, tak vlastně v té sféře pouze práce vykonávaná v té sféře veřejné mimo rodinu
vlastně byla považována za produktivní, byla považována za práci, za kterou náleží finanční prostředky, zatímco veškerá práce, která byla vykonávaná v rodině, například různé domácí práce nebo i péče o děti, tak ta vlastně nějak finančně ohodnocená nebyla, vlastně byla považována za takzvanou práci reproduktivní nebo i neproduktivní, která vlastně jakoby zároveň ta práce byla nutná, vlastně nutná proto, aby vůbec jakoby mohla vůbec jako existovat ta práce v té sféře veřejné, protože pokud by ty vlastně ty pracovníci jakoby právě zvětšený muži neměli to rodinné zázemí, tak by nemohli ani vlastně fungovat právě na tom trhu práce. Ale jakoby vlastně čím dál se zapomínalo právě na tady tu funkci a vlastně ta práce v domácnosti nebo péče jakoby v konečném důsledku vůbec jako za práci jako takovou byla jako přestala být považována. A vlastně jako tento systém vlastně fungoval s určitými obměnami až v podstatě do nedávné doby, s tím, že samozřejmě během této doby došlo k výrazné emancipaci žen, kdy vlastně získali jako jednak právo na vzdělání, majetek, právo také jako vstoupit do různých i třeba prestižnějších zaměstnání a samozřejmě právo volební. Ale přesto byla vlastně toto rozdělení na tu sféru veřejnou, které figurovaly převážně muži, a na sféru soukromou, tedy jako kde figurovaly ženy, jako ženy v domácnosti, převažovala. Zároveň jakoby, to se považovalo za normu a pomíjelo se například to, že to byla pořád jakoby, norma té měšťanské společnosti a že například ženy z dělnické třídy vlastně figurovaly ve veřejné sféře jako například právě dělnice vlastně od samého počátku. Takže to bylo i takové, jakoby, takový jakoby falešný předpoklad, který vlastně jakoby normy jedné prostě společnosti jakoby rozšiřoval na ty ostatní, když vlastně ve skutečnosti vůbec tak, jakoby, takovým způsobem nefungoval. Potom ovšem zejména vlastně na západě v 60. letech a v 70. docházelo k výraznějším změnám v této oblasti, kdy ženy i z těch středních vrstev výrazněji vstupovaly na trh práce. A docházelo k výraznější emancipaci, ovšem zároveň v té době se začal prosazovat neoliberalismus a některé ty vlastně feministické cíle vlastně s tím neoliberalismem ten neoliberalismus některé feministické cíle přeznačil takovým způsobem, že vlastně využil ve svůj prospěch a ten jejich emancipační potenciál oslabil. A tak například vlastně ženy sice jako ve většině vstupovaly na trh práce, ale zároveň vlastně se snižovaly reálné mzdy, tím pádem vlastně práce těch mužů, která by dříve třeba stačila zabezpečení celé rodiny, tak jako už nestačila a vlastně ty ženy byly nucené pracovat nejenom jakoby pro svoji realizaci nebo pro svoji ekonomickou nezávislost, ale i vlastně proto, že bylo stále jako obtížnější tu rodinu zabezpečit a právě například v souvislosti i jakoby s nedávným vývojem ekonomické krize vlastně všechny ty pracovní úvazky, jak mužů, tak žen, se stávaly čím dál jakoby více nestabilními. Například se začala rozšiřovat i práce na částečný úvazek, která sice by také mohla působit emancipačně, protože by umožnila lépe sladit pracovní a rodinné povinnosti, ale zároveň vlastně byla lidem často více vnucovaná právě proto, že jako nebylo možné třeba sehnat práci na plný úvazek nebo sehnat vůbec práci na klasickou pracovní smlouvu. Vlastně čím dál častěji vlastně byly uzavírány smlouvy například na dohodu o provedení práce nebo dohodu o pracovní činnosti, které vůbec vlastně třeba nezaručovaly právo na pojištění vlastně zdravotní a sociální, což se vlastně stává dnes čím dál větším problémem. Vlastně tyto problémy vlastně dopadají na čím dál širší skupinu obyvatel a právě i na ty příslušníky střední třídy, kterých se dřív netýkaly, nejenom vlastně na vlastně,
jakoby ten klasický vlastně proletariát, ale vlastně dopadají na ženy více, protože například ženy jsou více ohroženy dlouhodobou nezaměstnaností, vlastně ženy více pracují na částečné úvazky, tím pádem jsou vlastně více ohroženy tím, že nebudou například splňovat vlastně ty podmínky, že vlastně ty sociální dávky, které jsou dneska vyplácené, jsou podmíněné, takže například nebudou splňovat podmínky pro vyplácení podpory v nezaměstnanosti nebo pro vůbec přiznání důchodu, v případě, že jim ten důchod bude přiznán, tak vlastně ta výše důchodu, vlastně, kterou ta je placena ženami nižší, zároveň se do velice špatné situace dostávají ženy, které jsou například matky samoživitelky, které mají velice špatnou situaci právě proto, že jsou diskriminované na trhu práce, protože ten dnešní trh vyžaduje vlastně flexibilního zaměstnance, vlastně u kterého se vůbec nepočítá s tím, že by vlastně o někoho dalšího pečoval, že by měl nějaké další povinnosti, což se na jednu stranu v podstatě zaštítí takovým tím imperativem takového toho nezávislého svobodného člověka, který vlastně sám o sobě rozhoduje a nepotřebuje, aby ho nějaký stát vodil za ruku, což je vlastně ovšem ale jakoby jenom jakoby vytváření takového falešného jakoby vědomí, které má vlastně utvářet z lidí vlastně ty lidské zdroje, které vlastně nebudou jakoby nic potřebovat, které budou vždy k dispozici, s kterými bude vlastně možno manipulovat a přesouvat je například, jo, teďka se vyžaduje ta flexibilita nebo mobilita, se stěhování za prací, čím se vůbec neuvažuje o tom, že například ti lidé jsou vázáni právě například tím, že musí o někoho pečovat, nejen třeba o děti, ale třeba i o své staré rodiče, což zase ve větší míře vlastně jakoby dělají ženy, které vlastně nejsou takovým jakoby způsobem, jako nemůžou se tak snadno třeba vyvázat, jo. No samozřejmě, ale jako nelze to brát takhle plošně, protože i jako mezi ženami jsou velké rozdíly. Vlastně ty změny, vlastně, kterým jako posledních letech nebo desetiletích došlo, můžou být pro některé skupiny žen velice výhodné, protože ženy samozřejmě se ve vyšší míře dostají do určitých vyšších pozic, i když samozřejmě i pro ně existují velká vlastně omezení, třeba v podobě toho skleněného stropu, který zabraňuje jakoby tomu, aby opravdu se do těch nejvyšších funkcí dostaly. Ale jakoby je tam vidět jakoby určitý pokrok. Na druhou stranu vlastně mnoho skupin žen, které jsou ohrožené čím dál více a které vlastně z toho současného vývoje tolik netěží, což jsou právě ženy chudé, ženy, které pracují vlastně v profesích, které vlastně nejsou vysoce kvalifikované. Například v poslední době byl ten, vlastně se hodně medializovaly třeba případy vlastně pokladních supermarketů, kdy se vlastně ukázalo, což jako se ví už dávno, ale teď se to vlastně více medializovalo, že například jim sebrali židle, že nemohou si ani dojít na záchod, nemohou se napít, a potom je jakoby otázka, jestli zrovna pro tyto ženy vlastně ta práce placena tak, jak je dneska ustanovená, ne obecně, ale tak jakoby jak v dnešním systému funguje, je skutečně jakoby emancipační a je pokrokem například jakoby od toho, pokud třeba ta žena se věnovala třeba více té péči třeba v domácnosti nebo o děti. Potom samozřejmě jsou ohrožené skupiny žen, právě těch, které více pečují, které třeba mají závislé členy rodiny, potom jsou to ženy z různých marginalizovaných skupin, například Romky, které jsou znevýhodněny jakoby už tím, že patří vlastně do té romské komunity a zároveň tím, že jsou ženy a tak podobně. Takže vlastně i jakoby mezi těmi ženami existují dnes velké rozdíly a nelze říct to, že prostě nějaké uspořádání je pro ženy výhodné, pro ženy nevýhodné. Samozřejmě v průměru může být pro ně výhodnější nebo nevýhodnější, ale záleží na spoustě dalších charakteristik. A právě jako v tomto kontextu bych se tedy chtěla věnovat vlastně těm aspektům nepodmíněného základního příjmu, který vlastně, co by tento vlastně nepodmíněný základní příjem mohl přinést ženám, co by mohl přinést různým skupinám žen a vlastně zároveň, jak by mohl proměnit vůbec jakoby to, jak my chápeme
vůbec ten význam toho ženství a mužství a vlastně genderu obecně. V podstatě lze říct, že vlastně pozitiva toho základního příjmu, vlastně, že základní příjem obecně pro ženy je výhodný, jednak proto, že vlastně by na něj měly nárok všechny ženy, protože je všeobecně stejně tak jako i všichni muži. A protože by zajistil právě ochranu před chudobou, před chudobou především v důchodu, nebo před chudobou, která hrozí ženám, které samostatně pečují o děti, ale například právě i vlastně tu ochranu před vlastně vykořisťováním v zaměstnání, kde samozřejmě ale lze tedy očekávat, že vlastně pro některé ty ženy by byl výhodnější než pro jiné, samozřejmě by byl výhodnější pro ty marginalizované ženy, pro ty chudé, než pro ty, které vlastně určitou pozici si už vyjednaly. V kontextu toho, že vlastně to financování toho všeobecného základního příjmu se v určité právě té emancipační variantě dá očekávat vlastně z progresivního zdanění, že vlastně by docházelo vlastně k přerozdělení těch finančních prostředků vlastně od těch vysokopříjmových skupin mezi vlastně v rámci kterých je mnohem více mužů vlastně k těm nízkopříjmovým skupinám, v rámci kterých je zase mnohem více žen, ale zároveň s tím, že pokud vlastně jsou samozřejmě i vlastně muži, kteří mají nízké příjmy, tak jako by pro ty by to nebylo negativní, ale bylo by to vlastně také pozitivní i pro tyto skupiny mužů, takže rozhodně se nedá říct, že by vlastně základní příjem třeba nějakým způsobem protěžoval ženy, nebo v podstatě jakoby je výhodný pro nízkopříjmové skupiny, které vlastně... Potom samozřejmě to, že ten základní příjem tematizuje to, že vlastně ta práce, která je hodnotná, není pouze práce placená, ale že existuje mnoho vlastně dalších druhů práce, které jsou pro společnost smysluplné a bez kterých ta společnost nemůže fungovat, tak vlastně tím vlastně zhodnocuje tu práci, která je tradičně se ženami spojována a tím v podstatě dává vlastně prostor vlastně zhodnocení takové práce a vlastně i k zvýšení statusu žen, které vlastně dnes mají status nižší než muži obecně, jednak vlastně i proto, že mají teda menší přístup k těm zdrojům, ale právě i proto, že vlastně ta práce, která je považována tradičně za ženskou, je vlastně považována za práci, která vlastně takové hodnoty nevytváří, což je vlastně právě přesně to, co se snaží základní, vlastně myšlenka základního příjmu nabourat. Potom je samozřejmě otázka toho, jestli by samotné zavedení základního příjmu mohlo vést k tomu, vlastně, že by se vlastně třeba i tady ta práce v domácnosti nebo péče nějakým způsobem přerozdělila, že by například muži více pečovali, a zatímco ženy by se mohly více věnovat vlastně jiným aktivitám a nebyly tak zatěžovány tou dvojí směnou, která je jako dnes stále bohužel standardní. To je v podstatě velice spekulativní věc, protože vlastně samotné jakoby zavedení jednoho opatření nemůže změnit vlastně strukturu společnosti, která je jako velice komplexní a složitá, která má mnoho příčin. Na druhou stranu vytváří alespoň určitý prostor vlastně proto, aby vlastně lidi měli širší možnost volby, aby například více mužů se mohlo rozhodnout, že věnuje více času péči o děti a vlastně nebyli třeba k těm tradičním vzorům nuceni už jenom právě tou ekonomickou nutností, že třeba například oni si nemůžou dovolit odejít na rodičovskou dovolenou proto, že manželka má natolik nízké příjmy, že nemůžou potom zaplatit nájem, takže i kdyby takový muži měli zájem pečovat, tak třeba právě proto, že mají příjmy vyšší, tak by bylo vlastně ekonomicky likvidační, aby se rozhodli vlastně pro uspořádání, které vlastně odporuje vlastně těm
těm tradičním nebo prostě patriarchálním, patriarchálním normám. Potom samozřejmě existují námitky vlastně proti zavedení základního příjmu, které jsou vznášeny právě i, nebo námitky, možná vyloženě ne, ale obavy, které jsou vznášeny i z feministických kruhů. Mezi ně patří například právě to, že pokud budou ženy vlastně dostávat tento základní příjem, tak vlastně je to bude více motivovat k tomu, aby tedy zůstávaly doma a vlastně bude to posilovat tu tradiční dělbu práce, protože ženy vlastně zůstanou doma, budou pečovat, protože nebudou nuceny na tom trhu participovat. Vlastně proti tomu lze namítnout to, že vlastně pokud ta žena například pracuje jenom proto, že je k tomu ekonomicky nucena, aby prostě měla na zaplacení těch základních životních potřeb, aby neskončila na ulici, tak to v žádném případě není emancipační, protože je to v podstatě jakoby kontraproduktivní. A zároveň vlastně taková žena právě se může v práci dostávat do vlastně do právě těch situací, kdy vlastně tu závislost na manželovi vystřídá závislost na tom zaměstnavateli, kdy se právě dostává do těch situací, kdy vlastně může být cílem vlastně šikany, vlastně mobbingu, může vlastně musí vlastně si tam říkat nechat líbit vlastně velice nízkou mzdu, protože má strašně špatnou vyjednávací pozici. A pokud by vlastně jí byl tento základní příjem vyplácen, tak by měla daleko větší šanci v podstatě se například takovým podmínkám postavit, což by samozřejmě jako se nemuselo odehrávat vyloženě individuálně, ale třeba například by to znamenalo daleko vlastně třeba jeden vlastně ze základů například toho, aby bylo třeba snadnější jakoby zakladat třeba i nějaké odbory, které se právě dneska právě z důvodu vlastně toho strachu těch zaměstnanců, ale právě i zaměstnanců, nepodaří založit právě například v těch různých supermarketech nebo vlastně podobných pracovištích. Potom vlastně další námitka to se týká toho, že vlastně teoreticky by ženy nakonec mohly na tom zavedení základního příjmu tratit. To jsem vlastně prvně jakoby nevěděla moc, jakoby, co je tím myšleno, ale pak jsem zjistila, že vlastně ta autorka, která tady to předestřela, tak právě počítala i s jinými předpoklady vůbec obecně jakoby toho zavedení toho základního příjmu, protože ona předpokládala, že vlastně by byl financovaný rovnou daní, a to dokonce ve výši 50%, takže proto vlastně předpokládala, že vlastně i ty ženy, které by měly nižší příjmy, by byly vlastně více zdaněny a tudíž by jim bylo vlastně odebráno velké množství finančních prostředků, že vlastně potom by pro ně v konečném efektu ten základní příjem nebyl tak výhodný, a zároveň předpokládala právě vlastně tu verzi základního příjmu, který počítal se vlastně zrušením těch ostatních sociálních dávek nebo jiných výdobytků sociálního státu, jako jsou například veřejné služby. Čímž vlastně jakoby došla k závěru, že vlastně zavedení toho nepodmíněného příjmu by žena například sebralo vlastně tu možnost například jako umístit dítě do veřejné školky a tak podobně, což samozřejmě není vlastně cílem té evropské iniciativy a vůbec té emancipační verze zavedení základního příjmu, takže z tohoto důvodu vlastně takováto obava by byla naprosto lichá. No. Samozřejmě, že se vlastně uvažuje o tom, že například zavedení základního příjmu by mohlo způsobit to, že vlastně pro zaměstnavatele by byly právě ženy méně atraktivní jako zaměstnankyně, protože by předpokládali, že právě jakoby snadněji vlastně jakoby opustí tu práci, protože mají vlastně ten základní příjem jakoby daleko spíše než muži, kteří vlastně mají tu svoji identitu s prací více spojenou. Ale jakoby to samozřejmě do určité míry jako pravda být může, ale jako musíme zároveň brát v úvahu to, že vlastně námitky podobného typu jsou obecně námitky proti různým opatřením sociálního státu,
Například proti minimální mzdě se očekává, že se zvýší nezaměstnanost, protože se zvedne minimální mzda, nebo že je vůbec zavedena minimální mzda, nebo že jsou zavedeny nějaká opatření na ochranu vlastně různých jakoby znevýhodněných, nebo například ochrana například právě žen nebo mladistvých, a která může způsobit to, že tyto skupiny osob budou neatraktivní pro zaměstnavatele, ale vlastně v podstatě přistoupit na tak, vlastně na takovouhle logiku by znamenalo obecně přistoupit na tu logiku toho neoliberalismu, který říká, vlastně čím více bude deregulace, tak vlastně tím jakoby více budou mít lidé šanci být zaměstnaní a tím více bude společnost kvétat, což samozřejmě jakoby je falešné, což se vlastně ukazuje nejvíce právě v praxi, která tady v poslední době panuje. Takže bych to shrnula nakonec tak, že jako já osobně teda nepředpokládám, že by zavedení všeobecného základního příjmu mělo z genderového hlediska jakékoliv vyloženě negativní dopady. Pouze v podstatě lze říct, že na různé skupiny žen a mužů by mělo ty dopady jinak jakoby různé, nebo ne pro všechny by byl výhodný stejným způsobem nebo ve stejné míře. Podobně vlastně zavedení základního příjmu má potenciál narušit vlastně to rozdělení právě té veřejné a soukromé sféry, kdy vlastně je oceňována pouze ta práce ve sféře veřejné, kde pouze tam je placená, pouze s ní je spojován prostě právě příjem. Takže je tam i ten potenciál pro narušení těch genderových vzorců obecně, ale zároveň s tím, že to není nic samospásného a vlastně vůbec obecně ta genderová problematika je tak složitá, že ani by nikdo nemohl předpokládat, že pouze třeba základní příjem toto téma vyřeší. Vlastně jediná věc, která mě napadá, že by mohla být nějakým způsobem problematická, je právě spojena s tím, vlastně jak by byla definovaná ta skupina osob, která by na ten základní příjem nárok měla. Jako jestli by to právě bylo definované na základě občanství nebo na základě právě pobytu, protože pokud by to bylo na základě občanství nebo nějakého vyloženě trvalého pobytu, tak vlastně by to neřešilo například postavení migrantek, které vlastně velice často jsou právě ty nejzranitelnější osoby na tom trhu práce, protože vykonávají ty nejhůře placené práce nebo například i vlastně ty práce v domácnosti a péči právě například v rodinách, vlastně těch středních vrstev a vlastně těch například žen z těch středních vrstev. Takže vlastně by záleželo například na tom, jakoby pokud, jestli by tyto ženy měly také vlastně na ten základní příjem nárok nebo ne, a nebo i na tom, jakoby jaká další opatření například konkrétně na jejich podporu, která by toto kompenzovala, by vlastně byla vytvářena, aby nedocházelo právě tomu, že vlastně někdo jiný vlastně použije ten svůj základní příjem na to, aby vlastně financoval to, že tyto ženy se budou vlastně starat například o jejich děti nebo budou prostě pracovat v jejich rodinách třeba za špatných podmínek. To samozřejmě je potřeba jedna z těch, která je třeba domyslet, ale obecně si tedy myslím, že se zavedení toho základního příjmu je rozhodně jakoby má velký emancipační potenciál a hlavně vlastně vytváří právě ten prostor pro to rozhodování těch lidí a vlastně pro to, aby oni sami měli více možností vlastně změnit třeba ten svůj způsob života nebo to vlastně to, čemu se chtějí v životě věnovat.